Hezký dobrý večer vám všem. Jsou tu nebezpečné vztahy, ostatně to říkám vždycky o 6:30 večer, ale je to úplně nový příběh. Nový příběh a musím říct na začátek, že čekám ještě na jednoho z hostů, který se nám omlouval, protože doprava je prostě neúprosná i dnes, tak budeme držet palce, že budeme kompletní. Na každý pát je tady Olda. Já vám přeju hezký večer. Dobrý večer. Oldo? Jste tak nějak jako dospěl nebo procitnul, nebo jak to mám brát v tom vašem případě? Spíš to berte tak, že mám určitý kostlivce ve skříni a hrozně rád bych se ho zbavil. A teď mi řekněte úplně upřímně, kdybyste nepotkal svoji přítelkyni, se kterou teď jste, myslím Natálku, tak ten kostlivec by vylezl na povrch, nebo byste ho tam nechal? Já bych hrozně rád řekl, že by vylez, ale nejsem si tím úplně jistý. Aha. Takže ženy někdy donutí muže k tomu, aby udělali nějaký čin, kterým by se měli ospravedlnit a kterým by měli vlastně tak nějak završit. Možná ani ne donutit, spíš mu trošku pomoct najít tu správnou cestičku k tomu, a co je správný a co ještě klukovina. Pojďme se vrátit zpátky nějaký ten rok, ono už je jich teda dost. Už je to pěkně dlouho. Kdy jste poznal, teď jsem chtěl říct málem jako svoji první přítelkyni, ale ono to tak úplně nebylo, nebyla první, ale byla taková ta nejvážnější, bychom mohli říct na tu dobu. Co mi o té době řeknete, zkuste zavzpomínat. No, on je to trošku složitější. Když to vrátím úplně na ten první počátek, tak všechno to bylo dané mojí touhou cestovat, poznávat takovým tím volným způsobem života, užívat si a poznávat nové věci, nové lidi, a z toho potom vznikly určitý problémy. Aha. Problémy. Problémy jsou o to, aby se řešily, to už jsme si řekli vlastně na začátku, ale když vezmu vás a ženy, konkrétně ženy. Konkrétně. Tak ta žena, o které mluvíme, kterou jste si přál dnes zase vidět, neříkám, že se s ní nebavíte, vy jste s ní už teďka v kontaktu, docela znovu v kontaktu, akorát, že ona vás nějak nechce připustit si k tělu, nechce nic vracet, nechce se o žádné minulosti bavit a vlastně to celé neguje. Je to také říkat, už je to hodně dlouho a lidi se mění. Já jsem doufal, že to, co tam mezi náma bylo, co se stalo, takže to dáme trošku do pořádku a k těm věcem, které se tam udály, takže dáme na rovinu a uděláme správnou věc. Nebudeme se k tomu táčet zády. A vy si myslíte, že najednou přijdete, pošlete SMSku, zazvoníte u dveří, nevím, a že se zboří svět, protože vy jste procitnul, protože vy chcete napravit věci. Já se teď omlouvám, že šiju do vás, byť jste ten, který inicioval celé to dnešní setkání a máte dobrý úmysl. Já bohužel jsem trošku v jiné pozici, protože vy sem přicházíte s úmyslem a já znám druhou část toho příběhu, který musím dávat za pravdu Adele, o které se bavíme. Já si nemyslím, že by to bylo jako mávnutí kouzelnou hůlkou a všechno se spravilo, ale už od toho utíkám takovou dobu a vím o tom, že to tam je a už je na čase s tím něco udělat a dokud s tím nezačneme něco dělat a nepůjde to ani z Adeliny strany, která se tomu prostě brání z nějakého důvodu, tak nevím, jak dál. Tak. No, to slovo utíkat, to je na místě. To mě přesně vystihuje. Doslova do písmena. Přesně tak. Jste vždycky utíkal před problémy? Nevím, jestli bych nazval jako vždycky, ale dával jsem si priority svým věcem, než svýmu životu. Přesně tak. Svým kamarádům, lidem kolem vás, tomu cestování, jak vy jste říkal. Prostě takový jajista trošku. Myslel jste na sebe, nikoli ne na ty druhý. První a potom ostatní. Tak pojďme se vrátit těch 7 let zpátky. Pojďme se vrátit k tomu vašemu útěku. To
To bylo ještě předtím, než jsem se rozhodl, že procestuju svět a začal jsem zhora Moldavii. A z čisté jasná taková ta letní láska, která splanula a něco tam na chvilku přeskočilo. Já jsem byl takový spíš k uvetržení. A ani jsem se neplánoval nějaký dlouhý vztah. Viděl jsem, že chci jet, chci odjet, opustit republiku, podívat se po světě. Ale nečekal jsem, co z té lásky vyplyne. No, co vyplynulo? Adela se mnou otěhotněla. No a já jako správený uličník, slušně řečeno, tak jsem jí v tom nechal a odjel jsem. Ale co víc, vy jste se už neozval. Vy jste to pokládal za vyřešený. Její problém. Sám pro sebe, ano. To byl její problém, to nebyl váš společný problém. Ona si měla dávat pozor, ona se měla hlídat, proč vás do toho tahá a takovýhle věci. No, tak Adela se podle toho zařídila. Zařídila se podle toho, protože pochopila, že čekat na vás asi nemá smysl. Neměla na vybranou v tomhle případě. Ano, neměla. Neměla. A vás vlastně nezajímala natolik, že vy jste nevěděl vůbec nic. Vy jste nevěděl ani, jaké dítě se vám narodilo. To byla doba, kdy mi to vůbec nezajímalo ani pohlaví, ani jak se malý malá má, a jak se jim, že jestli vůbec to zvládají. Tomu člověk prostě přijde až časem všechno. Těm důležitým věcem. Víte, a já znovu říkám to, co jsem říkal na začátku. Přišel byste k tomu nebýt Natálie, té současné přítelkyně? Dřív nebo později určitě. To říkáte teď? Ano. Protože se to už stalo. Ale mám-li být upřímný, tak vám moc nevěřím. Já se ani nedivím po tom, co mám za sebou. No, nicméně, malinko nakousnu, ta osudová setkání se vám prolínají životem a budiž vám odpuštěno v tom smyslu, že opravdu díky Natálii vy jste skontaktoval Adélu, začal jste se pídit po věcech z vaší minulosti, chtěl jste vehementně začít pomáhat, nebo chcete vehementně začít pomáhat a Adéla tu vaši nabídku nějak nechce přijmout. Ale to spíš bojkotuje, ani se o tom nechce žádným způsobem promluvit a vyřešit to. Ona vás nechce ani vidět. Je to tak, už v podstatě z prvního pokusu, který byl jakoby vlídná komunikace, pokusit se o nějaký kontakt, tak to přišlo na obrovský bojkot a nevřetonou protiobranu proti mě ve smyslu. Hrozně se bránila, jako kdybych ji chtěl ještě ubližovat. Na jednu stranu asi chápu, proč, ale snažil jsem se jí vysvětlit, že to, co bylo, bylo, já to nezměním. Na jednu stranu jsem za to rád, panebo že máme dítě v podstatě. Aldo. Ale ona je to záležitost stará 7 let. A teď si představte, a budu říkat schválně to dítě, tak už ví, kdo je maminka. Vy víte, že Adéla nežije sama, že Adéla se vdala. Má úžasného muže, Radima. Ten se o ní postaral, ten se o ně postaral. A najednou přijde, promiňte mi, nějaký Olda, který si bude nárokovat to, že to dítě bude mít tatínka, který si uvědomil, že splodil dítě? Na to se dá pohlížet z více pohledu. Jeden je tady. Já vím, já teďka pohlížím jedovatě. Naprosto jedovatě. Je to tak. Na druhou stranu Radim se postavil k tomu, tak jak se postavil. Je to táta a je to chlap. Mhm. A určitě to nemělo jednoduchý a chtěli bychom jim společně s přítelkyní pomoct. Jak se s tomu postavit pro... A co když ale nechtějí pomáhat? Co když nechtějí pouštět do života žádného pána, který prostě tenkrát v době, kdy měl pomáhat, tak prostě se na to vykašlal? Víte, já jsem asi hodně dospělej na některé věci a co se dětí týče, tak úplně. A musím říct, že být v Adeliné kůži a v Adeliné kůži s Radimem, kdy je šťastný manželství. Teď nemluvím o rodině, ale mluvím o manželství, kde jsou si lidé oporou. Já bych nechtěla, aby mi ho někdo narušoval, kdo mě jednou v životě zklamal tak, že
kdybyste mi zachránil život, tak vám jako poděkuju, ale nikdy vám neodpustím a nikdy vás nepřijmu jako přítela. Já si myslím, že asi nemůžu jí žádat o odpuštění, možná jen trochu, nevím jestli pochopení, ale spíš vysvětlení toho, co se stalo a jak bychom si to představovali teď. A nechceme jim vstupovat do života v tom slova smyslu, že bychom jim rozvraceli rodinu, nebo to je nejfungující manželství, to v žádném případě, nám to taky klape, ale to dítě tam je a vždycky tam bude. Víte, já malinko přemýšlím o té věci, která je pro vás osobně strašně choulostivá a já jsem ji zatím nenakousl a to je ten váš vztah s Natálkou a to je to, co potkalo vás. Já si ale myslím, že na to je lepší, když jste tady dva. Rozhodně. To znamená, že Natálii pozveme. Dobré. Natálko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Tak pojďte. Usaďte se. Děkuju. Jste krásně mladinka a řešíme věci, které by měly řešit hodně dospělí lidé po spoustě let manželství nebo prostě s nějakou velkou životní etapou. Na druhé straně musím říct, že hodně mladinka a bohužel i z prožitky, které nejsou zrovna ty nejpříjemnější. Což mi je líto. Mám tam ale takovýto malinký ale, který nepochází úplně ze mě, ale ze všech těch odborníků, se kterými jste se vy dva setkali a kteří vám řekli, že není nutný házet flintu do žita, protože prostě jsou věci, které se v životě stávají, ale neznamená, že se budou stávat pořád. Natálko, já to, co tady řeším s vaším Oldou, tak řeším trošku za zády vás, byť jste to celé slyšela, ale v kontextu s vámi, protože já si pořád myslím, že nebýt vás, a teď mi odpusťte, nebýt to, co se vám stalo, k čemu se za chvíli dostaneme, tak vlastně Olda by byl pořád ten, který by byl do větru a který by nikdy nepřišel na tu dobrou cestu, protože si vždycky myslím, že na tu cestu je potřeba někoho někdy tak nějak jakože donutit a to jste byla vy. Tak já se tak úplně necítím, ale no snažila jsem se. Pořád je to jeho minulost a já bych chtěla, aby se to vyřešil, než my spolu vlastně začneme trávit, doufám, že celý život. Mm-hmm. Chcete mít prostě čistý štít, je to tak? Přesně tak. Vy jste ta, která ho donutila vlastně, a budu říkat donutila, donutila k tomu, aby kontaktoval Adélu, aby se postavil k minulosti čelem, aby doplatil veškerý náklady, alimenty vlastně za celou tu dobu u jeho dítěte. Já si myslím, že ta uvaha je moc fajn, je správná a je chlapská. Je chlapská, takhle by to mělo být. Měl by vlastně zpytovat to svoje svědomí a samozřejmě na druhé straně musí být někdo, kdo to přijme. Vy jste dokonce říkala, že by měl být ten, který by se měl nechat napsat do rodného listu jako otec a aby prostě všechny ty následky a důsledky byly správný. Tam si jenom malinko říkám, jestli to dítě si vlastně zaslouží mít v rodném listě tátu, který nestál těch prvních a budu říkat prvních x let u něho. Ale, já tam mám to jedno velký ale a to velký ale je ta část toho vašeho příběhu a tam si jenom malinko říkám, jestli to není taky ten hnací motor, protože vy sami jste čekali miminko. Ano. Čekali jsme mimino. To nám tak bohužel úplně nevyšlo. To je ta část, kdy jsem říkal, že bohužel se takové věci stávají, ale odborníci sami říkají, že neznamená, že se to tak musí stávat vždycky a že u vás je všechno v pořádku. Takže budu držet pěsti na příště. Ale vypořádávání se s takovou osobní situací právě člověka nutí k tomu dívat se i zpátky. To taky, ale samozřejmě jsem to od něj vůbec nečekala. Byla jsem dost překvapená, když jsem to vlastně zjistila. A
jak už jsem řekla, vůbec bych to od jeho osobnosti bych to vůbec nečekala, že by něco takového udělal. Takže jsem chtěla, aby to vyřešil a vyřešil to jako chlap. Hmm. Akorát to zatím moc nejde. Adéla na to vyřešení moc neslyší, její manžel taky ne. A teď, když vezmu vás dva, tak vy jste se seznámili takovým docela kuriozním způsobem, protože to je to vaše cestování, jestli se nepletu. Ty jste teda hledal parťáka na cesty, nakonec se objevila... Našel jsem parťačku. Parťačka, to, že jste se do sebe zamilovali, tak to je taková ta souhra okolností a svedení osudových cest, takže to je všechno fajn. Co vy si myslíte o Adéle, že nechce Oldu vlastně pustit? Tak upřímně, já tomu naprosto rozumím. Z toho důvodu, jak vlastně on to s ní skončil, nebo co jsem od něj vlastně slyšela. A naprosto jí rozumím, ale bylo by fajn, kdyby se usmířili a nějak to spolu vyřešili. A kdyby aspoň Olda mohl vídat to dítě, i když chápu, že prostě už má inačího otce, tak pořád je jeho nebo její biologický otec. A bylo by fajn, kdyby se vídali, nebo aspoň v budoucnu začali vídat. A kdyby doplatil alimenty, to, co vlastně byl pořádným otcem, jaký on měl být od začátku. Jsou barva uvědomit, že to prostě Adélka neměla moc jednoduchý, a opak to mě hodně složitý. Já to vím, Natálka mě poznala už v takovém dospělém stavu. A to jí to tak trošku překvapilo, když jsem s tímhle vypochodoval. Mm-hmm. A chtěl jsem mít mezi náma čistý štít. Já bych vás teda vypoklonkoval. Pardon. Já bych vás vypoklonkoval. Já se pořád točím kolem toho jednoho místa z toho důvodu, že Natálka, co teďka říkala, že by bylo fajn, kdybyste se s dítětem vídal, ať už teď nebo v budoucnu a podobně. Já si kladu jednu jedinou otázku, takovou jednoslovnou, krátkou, větu holou. Proč? Proč byste se měl s dítětem vídat? Proč by měl do jeho života vstupovat člověk, který o něho nestál? Proč, když vlastně svým způsobem svoji rodinu má? Proč, když se našel muž, který se postaral o jeho maminku? De facto o něj. Je to tak prostě... Takže proč? Dítě už má svýho tátu, ale mělo by vědět, že tady ještě předtím byl někdo, kdo to spackal, komu je to líto a chtěl to napravit. Asi ještě není ten správný věk, aby to pochopil. Určitě ne. Ale chce, aby to věděla Adélka a aby jsme tím mohli nějak pracovat. Nemyslím, že to bude takhle rychle. A není to jenom proto, aby jste měl klidný spaní? Jako, že to je všechno fajn? Nebo abyste si vy dokázal pro svoji Natálku vytvořit osobnost toho, že jste nakonec ten správný chlap a aby, i když vás Adéla nepustí do svého života, tak abyste si mohl říct, ale já jsem se snažil? Část na tom určitě bude pravdy. Ona, Natálka mě zná, kýho jsem. A kdybych byl pořád tím klukem, který se býval, tak s tady tím bych vůbec nepřišel. Já pořád budu říkat tu věc, Oldo, a odpuste mi, že jsem takový příkrej, tvrdý, ale já si pořád myslím, že kdyby se nestalo to, co se stalo, tak bychom tady dneska možná ani neseděli. Hodina se v tom hlavně mě usadilo a člověk si potom ujednotní, co je důležitý v tom životě. V čem souhlasím. Každá věc, která člověka zasáhne, navíc takhle citelně, tak i když to bude říkat ten nejsilnější chlap, tak ho položí na lopatky a potřebuje se někde vybrečet a vyvstekat a potřebuje si srovnat tu hlavu a je to stejné, jako když se vám něco stane, nehoda nebo prostě tak to je. Člověk najednou přehodí tu vyhybku úplně jiným směrem. Přesně řešit málo důležitý věci, než řešit to, co bylo důležité. Já mám před sebou dneska nelehký úkol, protože Adéla to pozvání přijala. Jak jsem říkal na začátku, asi vám to neuniklo, Radim se bude snažit přijet, byť všichni víme, že to je takových 50 na 50, protože jede z dálky a
ta doprava nám nenahrává, bohužel z mnoha důvodů jsme nemohli ten termín přeložit, ale Adela s tím počítá, že se může stát, že tady bude sama. Já počítám s tím, že Radim nepřijde, takže nic nebrání tomu, aby jsme pokračovali. Jenom chci říct, že nečekejte odezvu s otevřenou náručí a s tím, že by se změnil nějakým způsobem názor. Já bych spíš řekl, že můžete čekat sprchu. Když bude sprcha, tak to ještě právě dobrý, protože čekám daleko něco horšího. Hodně horké vody, ale já jsem to nedopověděl. Takže vás může spálit. My jsme si to ani nějak namalovali, jako růžově tady tu, nevím, jak to nazvat, návštěvu, setkání. Já jsem teda doufala, že to bude je hladce, jak by to jen šlo. Já jsem neměl vůbec žádný očekávání, prostě nevím, nebo asi vím, jakým způsobem na to bude reagovat a nemyslím si, že to bude nic příjemného, ale už jsme tady, bychom to nějak něco s tím začali dělat. To dítě tam pořád je a chceme do toho oba. Jasně. Tak teďka záleží, aby to nebylo jenom na té vaší straně, ale celkově, aby se vyčistil vzduch na obou stranách. Adélo, prosím. Já vás zdravím. Jste hodná, že jste přišla. To za prvé. Jste pochopila, my jsme se na tom i dohodli, že spoustu věcí necháme otevřených a budeme trošku lavírovat. A já si myslím, že všichni ti, kteří nás dneska sledují, tak samozřejmě tuší, že něco není úplně tak, jak by mělo být. Já rozumím tomu, proč Olda dodnes neví, jestli se jedná o holčičku nebo o chlapečka. Já vím, že s ním nechcete mluvit. I tomu rozumím, protože jste mi to všechno samozřejmě s vaším mužem vysvětlila. Mě by teď zajímala spíš ta věc a vrátím se zpátky na ten úplný začátek, kdy se potkají dva lidé, kteří ať už láskou, flirtem, čímkoliv, splodí dítě. A najednou ta dívka, která oznámí svému partnerovi, že to tak je, tak zjistí, že je na to sama. Vzpomenete si, Adélko, na to, co se vám vlastně honilo hlavou, nebo nad čím vším jste přemýšlela? A teď myslím všechno emočně, ten vztek, zklamání. Na druhé straně samozřejmě asi i radost z toho, že se narodí miminko, nevím. Pro mě to byl obrovský stres, bylo tam strašně moc věcí, na které jsem myslela, ale v první řadě jsem tuhletu skutečnost vždycky vnímala tak, že to má být šťastná událost pro každou ženu. A byla jsem nešťastná z toho, že to tak v mém případě nebylo. Vy jste říkala... A navíc my jsme byli mladí, takže pro mě to bylo hrozně těžké. Jasně. Tam se nedala očekávat ani žádná velká pomoc. Navíc vím, že ani rodiče vám úplně moc nepomáhali, protože prostě ta situace byla taková. Budu říkat naštěstí, byť to bylo za pár let, se objevil váš současný muž, Radim, ke kterému se za chvíli dostaneme, ale mě zaujala jedna věc, kterou vy jste říkala a kterou vlastně dneska s dovolením použiju tady pro toho pána. Víte, že na vás Adéla spoustu let čekala? A pořád čekala, že prostě se vám rozbřeskne v hlavě a když miminku bylo půl roku, čekala. Když dítěti byl rok, čekala. Když dítěti byl rok a půl, čekala. A teprve potom si řekla, že čekat pořád nemůže.
O tom jsem vůbec neviděl. Bral jsem to jako hotovou věc, že se to skončilo a každý se jdeme po svém. To jste bral jako hotovou věc vy. Vy. Vy jste si to vyřešil, vy jste si to uzavřel a s nikým jste o tom nemluvil. Protože vy jste se rozloučil slovy, který neumím citovat doslova, ale když si jenom vzpomenu, protože Adela si asi pamatuje docela přesně. No se to asi nedá zapomenout. Tak když si vybaví, je to tvůj problém, měla si zdávat pozor, tak to stačí. Tam bylo hrozně moc emocí, hrozně špatných emocí z mojí strany a mrzí mě to dneška. Ani nevím, jestli to byly emoce, abych tomu řekl, že to bylo sprostý a hulvácký. Z tvé strany? V podstatě ani nevím, co na to říct. No, já když vás tak pozoruju, tak jako teď je tady v té nejhorší roli Natálka, protože ta se snaží na jedné straně, aby vy dva jste si to vysvětlili, na druhé straně jí záleží na vás a musí být naštvaná, protože kdyby byla ve stejné situaci jako Adela tenkrát, tak si myslím, že by vás s prominutím kopla do zadku. Slušně řečeno. Nechci to říkat jinak. Je to tak? No já se v té nejhorší roli upřímně aktuálně úplně necítím. No, tak to, co si udělala tady Adele, tak to nedokážu si představit, že by si něco takového udělal mně. Tak proto se necítím jako ta nejhorší role tady aktuálně. Doba byla jiná, já jsem byl jiný, jiný se mi chování, jiný priority. To není omluva, to je... Tak to prostě bylo. Oldo, samozřejmě se člověk mění, já neříkám, že ne. A nebudu říkat už po třetí, že nebýt Natálie, tak byste tady možná ani neseděl. Stejně tak jako nebýt toho, co se vám stalo, tak byste tady neseděl. Adéla samozřejmě ten váš příběh zná. Adéla ví, co se vám stalo a sama říkala v zákulisí, že jí to je hrozně líto. Je tam jedno ale velký ale, ke kterému my postupně dospějeme. Uvažovala jste někdy, Adélo, o tom, a teď myslím ten dřívějšek, že kdyby se Olda ozval, takže byste ho vzala vlastně na milost, jakože že tím, že s ním máte dítě, a teď myslím ještě před Radimem, než jste poznala Radima, takže byste spolkla tu hořkou pilulku té minulosti. A... Já si myslím, že ano. Já jsem v podstatě, jak jste říkal, dlouho čekala. Takže jste ho milovala celou dobu? V podstatě ano. A nenáviděla dohromady? To tak je. Následně. Takže když teďka připustím fakt, že kdyby se neobjevil Radim, tak možná byste byla pořád ta čekající. Možná ano, možná ne. No, naštěstí se Radim objevil, takže to jsou ty věci, které tak nějak ten osud přihrává. A vy jste se vzali a on samozřejmě se o vaše miminko začal starat a stal se dobrým tátou, stal se dobrým manželem. Radim je úplně nejlepší muž na světě a já jsem strašně šťastná, že se to tak stalo a... Že to tak je ten osud. Víte dokonce, že se vás zastal? Že říká, že chlapi někdy v mládí takové blbosti můžou udělat? Nevím. No, vědět to nemůžete, protože vám to neměl kdo říct. Je to pro mě překvapení. Spíš jsem čekal, že na mě bude minimálně naštvaný až agresivní. Nechci říct, že není naštvaný. Nechci říct, že by vám nedal lepanec zleva zprava. Ale spíš za to, co jste udělal jeho ženě tenkrát. Protože to prostě lidi nedělají, chlapi to nedělají. Já teď vím, že mám informaci, že váš muž to bohužel nestihne, takže budeme pokračovat dál. My jsme s tou variantou počítali. A já jsem připravený rozebrat ty věci, které jsou ve vzduchu. Ale potřebuji k tomu vás. Jak byste si to teda vy osobně celé představoval? Že Adéla si řekne, ano, tak Olda je biologický otec našeho dítěte.
já ho najednou zapíšu do rodného listu, on mi doplatí veškeré alimenty, o který ona vůbec nestojí. A vy si najednou začnete nárokovat, že budete dítě vídat třeba jednou za týden na víkend nebo jednou za 14 dní na víkend, nebo jaká je ta představa? Já nemám žádnou cestičku, po který bych chtěl jít, spíš mám takovou otevřenou část, kterým bych se chtěl vydat, a to je, pokud mi to jednou Adela dovolí, tak aspoň zjistit, já nevím, jestli máme kluka nebo holku, jak se to jmenuje, aspoň tady tím bych chtěl začít. My jsme se hlavně chtěli domluvit a nějakým způsobem vyřešit tuhle situaci. Mm-hmm. A i tu minulost. Jasně. Můžu? Co byste na tom chtěli řešit? Já myslím, že ta otázka je velmi na místě, konkrétně, co je vaše představa. Nevím, přiznám se. Tak já začnu z toho jednoho konce, jestli chcete. Ani jeden z nás jim nechcem vstupovat vůbec do toho jejich vztahu, ale do budoucna bychom rádi, nebo já bych hrozně rád chtěl vidět, co mám za dítě, jak se mu zdaří, jak se má. A pokud to nebude proti vůli, tak i nějak pomoc s tím, co jsem natropil ve těch let, co jsem tady nebyl. Ale proč byste měl pomáhat, když Adela je šťastná? Adela má milovanýho muže a ten jí pomohl ze vším, s čím jí kdo kdy pomoci mohl. Pochopte to. Já si nemyslím, že penězma bychom se mohli vykoupit, ale nechtěli jsme, nebo nechci mít nic, co by do budoucna, nevím, jak to správně říct, co by se mohlo vrátit jak boomerang v tomhle slova smyslu. Neberu teď pecka. To je na tom to nejlepší. Já vám ten život začnu teďka trošku komplikovat. No už. Trošku hodně, a berte to tak, že jestliže jsme mluvili o té sprše, tak budu přidávat na té horké vodě. Víte, že vás Adéla milovala natolik i přesto všechno, že věděla nebo tušila po 4. měsíce, že je na všechno sama. Že váš chlapeček se jmenoval po vás? Tak já přiznám se, nevím, co na to říct. Mám kluka, jmenuji se teda po mně Olda. Ne, je to... Jako kdybyste mi teď píchali jihlou do břicha, možná do hrudi. Já vím. Člověk z té horké sprchy, kdyby to bylo pořád tady v tom příměru, tak chce nejraději vyskočit. Tak si představte, že ty dvířka od té sprchy nejdou otevřít. Jste tam. Já se to neumím představit. Jste v tom najednou sám, tak, jak v tom byla sama Adela. Je to tak, prostě měl jste těžký a tam tady nebyl a nevrátím to, ani vrátit to nechci. Je nějakým způsobem vyřešit jako dospělý lidi. Vidíte, a tady k tomu malému Oldříškovi najednou přišel úplně cizí chlap a ten neřekl to razantní, že se Adela nemusí bát a že jí pomůže a že vůbec nemá řešit to, jestli ho má s nějakým gaunerem, ale on, že chce být dobrým tátou a on chce být ten, který jí pomůže vychovávat jejich syna. Je to tak, kde mi se pochlapilo. Tomu se říká nejen gesto chlapa, ale tomu se říká láska. To je to skutečný, že jste tomu člověku nablízku a jste mu oporou v těch dobrých i zlých věcech. A i když si říkáte, že to je to nejhorší, co mohlo v životě tu ženu potkat, tak vůbec netušíte, že ten život přihrává ještě horší věci. Adelo, když se Olda ozval, vlastně budu říkat téměř po 7 letech, tak to tak prostě je, ono je to vlastně po víc jak 7 letech. Co to s váma udělalo, že najednou prostě je tady s otevřenou náručí, s plnou peněženkou, s plným srdcem citů na rozdávání a chce být otcem? Já jsem v ten moment
byla vyděšená, vůbec jsem nevěděla, co mám nebo nemám dělat. Ale pak jsem si uvědomila, že mám spokojený život a nechci se k tomu vracet. Proč je to uzavřená kapitola, to teď momentálně víme my dva, ale sehrál v tom nějakou roli Radim? Mě by jenom zajímalo, jestli vás přesvědčoval k tomu, že s Oldou máte komunikovat, anebo naopak, jestli vás nechal, abyste se rozhodla vy sama. Radim mě nechal, abych se rozhodla a podporoval mě v obou, v jakýmkoliv případě. Jasně. Takže ať byste se rozhodla jakkoliv, tak by to akceptoval. No, takhle já si stále myslím, že chybovat je lidské a že prostě tady Oldřich udělal chybu, velkou chybu, ale my si to, jak už jsem řekla, snažíme vyřešit co nejlíp pro všechny. A my bychom si prostě přáli, aby v budoucnu, až prostě to bude možné, jak se domluvíme, prostě viděl to dítě, nebo mohl se s ním aspoň sejít. A je to celé, no já jsem tady tak trochu mimo let, záleží to prostě hlavně na vás dvou, samozřejmě. Natálko, vy se krásně snažíte. Ano, já se snažím prostě tady vyřešit tuhle situaci, já co nejlíp to jde. Protože vám je trapně. Ano, a stále zase na druhou stranu tady Oldřich je biologickým otcem. Ano, není tím pravým otcem, který právě to dítě má, ale pořád je stále tím biologickým otcem. A věřím, že jednou tomu dítěti budete muset říct, že prostě jeho aktuální táta není jeho skutečný táta. Nebudou. Nebudou mu muset nic. Když to budou chtít, tak neřeknou samozřejmě. Ale to dítě má prostě... Já to myslím ale úplně jinak. Nebudou mu to moci říct. Až se už 2 roky nežije. Pardon. Ještě jednou. Až syn už 2 roky nežije. Já jsem ho mal na tohle fakt... Nikdo z nás na to není připravený, nikdy. No tak asi jsem čekal teda hodně, ale tohle... Radim, když vstoupil do života Adély, tak až chlapeček byl nemocný, měl leukémii a i když bojoval statečně několik let, tak když mu bylo 5, tak... Krist. Bohužel umřel. Adélko, já se ti za všechno hrozně omlouvám, tohle... No ani nevím, co mě to napadlo jít s tím do televize, já nevím. Možná jsme to měli vyřešit úplně někde nějak jinak, když jsme asi, nebo jsem asi neviděl jinou cestu než tohle a... Teď jsme tady a... Adéla vám, tak hroznýho. Adéla vám říkala několikrát, ať ji necháte být, já že není co řešit, vy jste ji neposlouchal. Už asi chápu nějak proč. Já jsem ale strašně vděčná, že tam tu těžkou chvíli pro vás někdo byl. Že jste na to nebyla sama. Jsem za to opravdu moc vděčná. To je právě to, Natálko, co já říkám, když člověk má podobný prožitek, tak potřebuje mít tu oporu a vy jste na to sami nebyli. Naštěstí. Naštěstí Adéla potkala Radima. Takže na to nebyla sama, ale představte si, Oldo, že by na to tak, jak vy jste řekl, je to tvůj problém, tvůj život, tvoje starost. Já myslím, že nemá cenu se v tom pitvat dál a já bych pokládal tu
věc za uzavřenou. Jenom vám chci říct, a to jsem slíbil Radimovi, když nepřijde, kromě toho, že vám to řeknu, protože Adela by nebyla ve stavu, aby to vůbec vyslovila, tak Radim říkal, že tím vším, co tady dnes proběhne, končí jakýkoliv setkávání se, protože nemá cenu, aby se ty vaše dva páry dál vídaly, protože by se jítřily jenom ty věci, které... Já tomu úplně rozumím. Já to asi nemá cenu prodlužovat někoho tady, mučit a... Bože. Adélko, vy víte, že to nejtěžší máte za sebou a že je vlastně dobře, že to tady dneska celý vyplavalo na povrch a svým způsobem to, co jste nedokázala říct v soukromí za dveřmi na ulici, tak už nebudete muset říkat nikdy a nikomu. Já se ani nedivím, protože sám bych nevěděl, jak tohle říct člověku po tolika letech, cizímu člověku. Hodně štěstí. Pozdravujte Radima. Natálie, hodně štěstí. A vám aspoň za tu snahu. Děkuju vám. A přátelé, s vámi se loučím a těším se zase zítra.